Právě jsem se vykulil z jedné hospůdky a jsem pěkně vykulený z toho, že prý existují lidé, kteří umí koulet se sudy. A dokonce je v tom taková soutěž, dokonce mezinárodní, a my se můžeme chlubit v tomto dalším díle plzeňských vychloubání tím, že ta soutěž se organizuje v našem regionu. Takže pojďme se podívat, jak se ve velkém koulí sudy. Kde? V Chodové Plané. Pane prezidente rodinného pivovaru Chodovar Jiří Plevko, jak a kdy vznikla soutěž v koulení sudů? No tak je to dost dávno, protože já jsem se narodil v 34. roce a ono už to bylo v roce 30, ale v Anglii. No a od 30. roku prostě to probíhalo. Naši tam byli, syn tam byl ještě s jedním od nás v roce 94. No a vyhráli to mistrovství světa v té Anglii. No a přišel prostě s nápadem, že bychom mohli to mistrovství udělat taky u nás v Chodovaru. Takže vlastně tady to začalo před 18 lety. Napřed jsme to dělali jako mistrovství republiky. No a protože v Anglii jsou zřejmě línější než my, takže před 6 lety už tam s tím skončili, s tím mistrovství světa, takže jsme to přebrali. No a vlastně těch 5 let to mistrovství světa děláme u nás v Chodovaru. Jak je složité takovou akci připravit, pane Plevko? No tak samozřejmě každá akce něco stojí, takže pochopitelně připravit se musí. No a víte, jak to tady vypadá, takže bylo s tím dost legrace. No ale snad se to povedlo, bohužel dneska nám trošku pršelo, což většinou tady nebývalo, no ale přesto jako věřím, že to dobře dopadne. Jaká je účast soutěžících? No je zajímavý, že začínají u nás být taky lidi líní, no ale bylo tady 19 družstev mužských, 5 družstev žen a 15 družstev smíšených. Co je součástí programu takové velké akce? No tak kromě koulení sudů děláme koulení i pro diváky samozřejmě. A pak je tady na bruslích online závody. A teď nás zajímá, kam se tato akce za ta léta posunula. No posun, samozřejmě otázka je jaký. Je to posun, že jak jsou ty lidi líní, říkám, že už jich tady dříve bývalo více těch soutěžících. A samozřejmě nás také zajímá, kam se za ta léta posunul sám pivovar Chodovar. No tak, já jsem tady příliš dlouho, takže se posunul dost, protože když jsem sem přišel 1. apríla 62, tak to bylo šílenství. Mohla se tady filmovat druhá světová válka v plné pohodě, jako, no tak od té doby jsme jako něco udělali s tím pivovarem, takže se samozřejmě kromě pivovaru tak stáčíme taky minerální vodu Jilzáno. Je to vlastně jediná minerální voda s obsahem dvojmocného železa. No a věnovali jsme se turistickému ruchu, takže máme tady 2 restaurace, hotel ze 120 lůžky, 2 pivní lázně. No, tady máme takové kongresové centrum, s čím se honosíme. No a pořád něco děláme, modernizujeme pivovaru, no a vylepšujeme některé ty. Měli jsme bazén pod hotelem, máme tam pivní saunu, čili věnujeme se tak tomu turistickému ruchu. Máme výhodu, že tam v hotelu máme jako poměrně dobré obsazení. Mariánky nám můžou závidět, protože vlastně za rok máme 76% obložnost, což je jako dosti nebývalé. Diváky určitě zajímá, zda v této soutěži budete v příštích letech pokračovat. No tak určitě jo, je otázka, jestli to ještě v té době budu, no ale určitě se bude pokračovat, protože mám syny i vnuky, kteří se tomu věnují. Takže nevidím to jako problém. A na závěr je nutno dodat, že válení sudu, ten ohromný závod v Chodové Plané v Chodovaru, se koná za každého počasí, za každé situace, i kdyby padaly trakaře.
Ono se to náhodou i hodí, takový trakař. Když je člověk únavou tak znaven, že by zvat na trakař pad, tak ho aspoň odvezou domů. Tak já jedu domů, mějte se moc hezky a někdy zase u plzeňských vychloubání. Naschledanou.